Bratři hasiči a hasičky, nazdar! Pozor! Takže, bratři hasiči, hasičky, ženy, máme dneska dvoje na konce. Já vás vítám na Křekově soutěži 16. roku požární sborní. Dovolte, abych vás na vedení okresu a jménem svých a sboru Křekově přivítám na tomto cvičišti. Je to nové pro vás, je to první rok, takže uvidíme, jak se nám to svědčí. Zároveň bych vám chtěl představit hlavního rozhodčího pro dnešní závod, hlavní rozhodčí pro štafety a jednotlivce na Simonu. Chtěl bych vás upozornit, že to jako instruktor, protože podle pravidel jsou tam změny. Takže vy, jemně, Ale to je mi už nevolí, že je to chodce. Ale...
Píče, ještě bariéru. Ani kystajlu. Na to už se by to zvíře jde. Jdete? Jde. Jde to povedlo? Kory. Co to je? Cože? Cože? Já jsem to mám čadrále, že rekordy zase překonávají. Já jsem říkal, nemá cenu trénovat. Thank you.